Základní škola Masarykova v Litoměřicích přivítala ve středu dopoledne vzácnou návštěvu. Prohlédnout si školu a popovídat si s učiteli, žáky a vedením školy i města přijela ministryně školství, mládeže a tělovýchovy Kateřina Valachová. Současná první dáma českého vzdělávání přišla za litoměřickými školáky přímo do tříd a ti ji zaspívali píseň v angličtině. Poté si prohlédla celou školu a seznámila se s jejím chodem. Masaryčce se dostalo od ministryně velké pochvaly. Já musím říct, že tahle škola je absolutně skvělá a jsem ráda, že opravdu Masarykova základní škola má ducha, a to se zase přiznám, že úplně každá škola nemá, a tady je rozhodně dobrý duch. A jsem moc ráda, že škola jednak umožňuje rozvoj cizích jazyků u dětí, ale také, že nezapomíná na to, že nejde jenom o to se něco naučit informačně, ale taky o to, jaké děti z hlediska osobnosti a jejich hodnot přece jenom základní školu dokončí, takže se mi líbí docela program Spravedlivý obchod. A také se mi líbí, že tady tato škola je otevřená rodičům a rodiče jsou vítáni, takže takhle to má být. Přímo na půdě školy ministryně diskutovala s ředitelem Karlem Kinclem a pedagogy, starostou města Ladislavem Chlupáčem a vedoucí odboru školství, kultury, sportu a památkové péče městského úřadu Andreou Křížovou. Základní škola Masarykova oslavila v minulém roce 80 let od svého založení. Před pár lety jí hrozilo úplné zavření, dnes patří k nejvyhledávanějším školám ve městě a je známa svou rozšířenou výukou jazyků již od prvních tříd nebo tím, že se stala první fair trade školou v České republice. Zástupci vedení školy informovali ministryni nejen o všem dobrém, co se podařilo, ale také o svých trápeních. Hodně jsme si povídali o tom, jak to je z hlediska školy se zajištěním třeba tělocvičny a sportování dětí, takže informovala jsem o tom, co děláme na ministerstvu, abychom zlepšili možnosti investic do tělocvičen, protože této škole taková ta její skutečná, jenom pro ní tělocvična chybí, takže doufám, že v tom příštím roce i tato škola bude mít možnost se hlásit do nového investičního programu Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy právě na podporu tělocvičen. Komunikovali jsme také o tom, že trošičku je tajemno mezi evropskými a národními penězi z hlediska třeba podpory různých přírodovědných učeben, takže znovu jsem přislíbila škole přímo informace ze strany Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, protože se tomu hodně věnujeme a přejeme si, aby školy byly co nejméně zatěžovány administrativně tím si poskládat z tisíce peněz to, co skutečně potřebují. Seznámila jsem se s tím, co trápí školu zase z hlediska nedostatku nebo posílení školní družiny a upřímně toto jsou všechno věci, o kterých já už ze strany samozřejmě škol vím a dělám všechno pro to, aby jsme se na to připravovali v tom příštím roce a začali s tím trošku něco víc dělat.